bylo startováno, my máme na dráze 4 finalistky Vipetů Pen, finále C. Ve vedení zatím dvojka Herdhunter, následovaná jedničkou, tedy Aileen. V závěsu za nimi trojka Orfe a čtyřka A-Class. Zatím stále Herdhunter ve vedení, ale nyní podbíhá jednička a dostává se. Vítězová cílové čáře, velmi těsně za ní Aileen, Orfe a A-Class. Za malý okamžik se dozvíme výsledek tohoto finále C Vipetů.